já jsem FIFA, dneska jsem tu S Gameříkem. a budeme se jako by navzájem tvořit hosty a máme tu Chapy Bunny Challenge. Já to trošku zaost. Tak můžeme zaostřit ty kundo. Chapy Bunny, to je dobrý. A vlastně za ten challenge udáme si do posty Chapy Bunny nebo Chapy Bunny marshmallowy. A kdo řekne víckrát Chapy Bunny, aby mu šel rozumět. A možná, ještě nevím kam to dám, aspoň u mě na channelu, tady nebo tady. No prostě někde tam budete mít čísla, takže asi tak. Já myslím, že můžeme začít, takže jdeme na to. Takže Chapy Bunny. Chapy Bunny. Jdu já. Chapy Bunny. Chapy Bunny. Já, to je dobrý. Říkám, že to nemůžu sníst. Chapy Bunny, pak můžeš, ale nedoplň. Ale 3, že jo, vole. Chapy Bunny. Chapy Bunny, ale už 4. Chapy Bunny. Oni se nezdají, jsou docela velký svině. Jsou to velké. Chapy Bunny máme 5. Ty máš se dám určitě. Já. Chapy Bunny. Je to rozpouští v té hudbě. Nějaký. Chapy Bunny máme 6. Jo, aspoň já. A kývka. Chapy Bunny. Chapy Bunny. Já jdu. Chapy Bunny. Chapy Bunny. Chapy Bunny. Chapy Bunny. Chapy Bunny. Kolik máme? To je mi číslo prostě, my to nevíme. Chapy Bunny. Chapy Bunny. Chapy Bunny. Teď bude střih a pak se rozloučíme a tak. No, takže teďka jsme to šli nějak prostě vyplivnout. FIFA ten tady ještě pár jízdě do těch odsucených. Ale teď mi z toho úplně. Já už jsem mu říkal, že jsem z toho chce zvracet, jak to vidím, to bylo předžvíkaný ty vole, jak od mého čokla, vole. No takže, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. A pokud chcete víc takovýchhle videí, no, tak dejte prostě like a odběr. Pište do komentů a... My se s vámi loučíme a s tím čau.